Vítej, Tojboni. Ve své hlavě. Modrý šílenče, proč jsem tady? Jsi tu, protože ti chci něco říct. Osobně. A to si mě musel vzít do mé hlavy? A vůbec, takhle vypadá moje hlava? No, jsme v tvojí hlavě a v tvé vzpomínce. Pokud si dobře vzpomínáš, tak tohle je Freddy Fazbear Pizza 1. Jo, vzpomínám si. Teď mě dobře poslouchej. Ty, Tojčika, Freddy a Papec jste teď omráčení. A každému jsem se zjevil v hlavě. Kladl jsi někdy otázku, proč tu jsem? Proč je tu Kondrom? Jo, hodněkrát. Tak teď se dozvíš pravdu. Řeknu ti můj smutný příběh. A jak tohle všechno začalo? Začalo to na mé planetě Mostrol. Planeta, o které žádný člověk neví. Žiju zde pár let a našel jsem si na ní i kamarády. Kamarádům, kterým jsem se nejvíce svěřoval, byli Maus a Deliko. Jednou jsem se s kámošema domluvil, že si u mě doma uděláme party. Byla sranda a užívali jsme si. Ale pak jsem šel se Šedou Martinem nakoupit. Když jsme se ale vrátili domů, nikdo nám neotevřel. Bylo tu velké ticho. Pak jsem si ale všiml něčeho, co mě dost vyděsilo. Byla tam těla a krev mých kamarádů. Všichni byli mrtví. Nechtěl jsem tomu věřit. Nechápal jsem to. Pak jsem ale uviděl nějakou postavu, která mi řekla... Ještě se uvidíme. Nevěděl jsem, kdo nebo co je to zač, ale tušil jsem, že může za smrt mých kamarádů. Teď jsme v druhé budově. Ano. Zkoušeli jsme někde experimentu, jak vrátit mé kamarády. Ale všechny byly marné. Ale já se nevzdával, jelikož jsem si nedokázal představit můj život bez kamarádů. Pak jsem si řekl, že se vydám do lidského světa pomocí portálu. Díval jsem se po okolí, když tu jsem si všiml nějaké pizzerie. Řekl jsem si, že se podívám do okna, jak to tam vypadá. Ale to, co jsem viděl, bylo příšerné. Zavražděné děti. Jelikož jsem znal FNAF příběh, tak jsem věděl, co udělat. Pohodil jsem Papeta a ten vám dal kostýmy. Když jsem se vracel, všiml jsem si něčeho divného. Všiml jsem si nějaké klaunesky s nějakou silnou sílou. Když si mě všimla, tak se okamžitě teleportla. Jednou jsem si řekl, že já si mé přátelé nikdy nezachráním. Tak jsem si řekl, že aspoň ty děti zachráním. Začal jsem s Tojboním, jelikož jsem v něm viděl veliký potenciál. To já jsem ti způsobil halucinace a pak si mě viděl. A tu samou halucinaci jsem dal pak i Papetovi. Všiml jsem si, že ten hlídač byl Purple Guy. A věděl jsem, že Shadow Martin a já, my jsme byli moc slabí. A tak jsem si vytvořil pomocníka. Z Golden Freddyho jsem si vzal půl duše. Z té duše se stal stín Golden Freddyho. A proto jsem ho pojmenoval Shadow Freddy. A pak jsem tě vzal do mé základny. Počkej, to jsi měl základnu už dříve? Ne, vlastnili ji nějaký týpci. Tak jsem se k ním přidal. Ale ne moc na dlouho. Jednou naši základnu objevila ta klaunistka. Chtěla odbouchnout naší základnu. Já jediný se Shadow Martinem jsme utekli. Jako jsme měli tu sílu se teleportnout. Ale všichni ostatní zemřeli. Protože jsem věděl, že nejde jenom po vás, ale i po mně. Tak jsem si změnil jméno na Modrý šilenec a poupravil si tělo. Aby mě ta klaunistka nepoznala. Zvěděl jsem se, že ta klaunistka jmenuje Baby. Papet skutečně ten dort neotrávil. Baby Papeta omráčila a dala do něj jed. To se Tojčika myslel, že je otrávený. Když jste ale byli vypnuti, tak jsem dal Tojčice sílu, která ji zachránila. Kdybych ji nezachránil, tak to už není. Ještě předtím, než byla Freddy Fazbear Pizza 2, Shadow Martin postavil druhého pomocníka. Jmenoval jsem ho Kondrom. Když byla postavena budova Freddy Fazbear Pizza 2, tak pár vašich kamarádů bylo mrtvý. Ale Kondrom teleportu Golden Freddyho k sobě. Kondrom dal sílu Golden Freddymu. Ten díky své síle zachránil vaše kamarády. Když přišel set Puppet, měl jsem podezření. Jednou jsem si všiml, že Purple Guy s tou Baby. A jednou mě zajali, jak víš. Když jste pak udělali evakuaci, tak jsem tušil, že se něco pokazí. Když byla vaše budova v plamenech, tak jsem dal kolem vás obranu, která vás zachránila. Teď předpokládám, že jsme ve Fazbear Fright. Správně. Díky mé síle jste přežili. Baby pak probudil Springtrapa. A Springtrap pro ní musel splnit úkoly. Netušil jsem, že byl Puppet schycen.
Měl jsem potvrzené, že setpapet je zrádce. Čas plynul a plynul. A já si jednou vzpomněl na mé přátelé. Když tu jsem slyšel, jak by říkala, že pošla animatroniky do jedné budovy. Sister location. Takže jsem věděl, co mě čeká. A že budu mít svoji armádu. A že s těmi animatronikama skončí jednou provždy. Když jsem si uvědomil, že jde baby o moc, kterou jsem ti dal. Ale pak jsem si uvědomil jednu věc. Napadlo mě, jak vrátit mé přátelé zpět a vás osvobodit. Když porazíte baby posádku, baby zabije Gondroma a Shilfrediho, tak baby bude mít velkou moc a nebude mít armádu. Kdybyste porazili baby, z baby by vyšla ta veliká síla a já bych díky ní vrátil mé přátelé a vám dal svobodu. Takže jsem změnil plán. Věděl jsem, že jen tak byste baby nezabili a tak jsem přemýšlel, jak vás posílit. Shadow Martin mi pak ukázal jednu lahvičku. Tato lahvička velké síly. Kdo tu lahvičku vypije, to tam bude na 5 minut snad odolný všemukoliv. Shadow Martin mi pak ukázal portál, kde najdu tu lahvičku. Ale bylo to moc nebezpečné. Takže jsem zkusil vybrat Toyfrediho, Toyčiku a Freddyho, aby šli pro tu lahvičku. Když se mě ostatní ptali, proč chci tu lahvičku, tak jsem si vymyslel nějaký story. Takže Shadow Freddy a Gondrom nevědí, do čeho jdou. Potom Gondrom řekl se Puppetovi, že musí zemřít. A tak se taky stalo. Shadow Freddy potom způsobil požár, abyste se dostali ven a Springtrap umřel. Dopadlo to tak, jak jsem si představoval. A vás čtyři jsem omráčil. A to je konec. Počkej, z té lahvičky se teoreticky může napít jen jeden, ne? Ano. A to budeš ty. Co? Já mám porazit baby? Přesně tak. A jakož jsi odhodlaný, tak věřím, že to zvládneš. OK. A je mi líto, co se stalo tvým kamarádům. Jo. To je můj příběh. A já doufám, že ještě někdy mé přátelé spatřím. A abych je spatřil, tak potřebuju vaši pomoc. A proto se tě ptám. Pomůžete mi? Za to všechnu záchranu a tím, čím jsi prošel, si myslím, že mluvím za všechny, když řeknu. Ano! Děkuju mnohokrát. Teď jen pro info. Budete teď sister location, kde je baby a její armáda. Za žádnou cenu se nevzdej. Dobře. A díky za záchrany. Teď vstup do portálu a nezapomeň, nevzdávej se. Co to bylo zase? Jste v pohodě? Asi jo.